Kolečko s krumpáčem. Poměrně starý a užitečný nástroj, není součástí mojí semestrální práce předmětu BMGA. První část mojí semestrální práce byla bitmapová grafika. Původní plán byl, že by vozíku seděl, a na to jsem je poměrně nevhodnou fotografii. A navíc, kdy první pokus nevypadá úplně nejlépe, tak jsem se rozhodl, že budu vozík tlačit. Nejprve jsem zakomponoval artefakt a sebe do scény, přidal interakci s prostředím a na závěr se vyhrál s barvami, aby vše dobře sedělo a ještě přidal text popisující, že takto mohla vypadat cesta studenta do školy v době, kdy metro byl teprve výstavbě. Druhá část semestrální práce byla vektorová grafika. Jako podkaz jsem se rozhodl použít výstupní obrazy z první části. Začal jsem pomocí kreslit vykreslovat tělo kolečka a krumpáč, pak pomocí geometrických tvarů vytvořil samotné kolo kolečka. Na závěr jsem využil autentickou vektorizaci k vykreslení pozadí. První pokusy byly poměrně, no řekněme, zajímavé, ale myslím si, že výsledná obrázku poměrně rozumně použita. V poslední části mojí práce bylo vytvořit 3D model. Teď jsem využil výstupu z druhého úkolu jako předlohu pro modelování. Vytvořil jsem si základní tvar kolečka, pak mu přidal další rozměr a nazrcadlil. Následně vymodeloval držadlo a nohy pro kolečko. Vytvořil jsem kolo a jeho vnitřek vymodeloval. Závěrečně přišel na řadu krumpáč a pak už jen celý model nabarvit a vyrendrovat. Nakonec ještě přišel na řadu zakomponovat model do fotografie, což byl hodně analogický postup prvnímu úkolu, jehož výstup se stal předlohou i zde. To by tedy shrnulo moji semestrální práci z předmětu BMGA.